Krejčí fauluje. Dost zbytečně, zase pár kroků za hranicí pokutového území. A pokud správně počítám, třetí Krejčího nedovolený zákrok. Tohle Sparta rozhodně kolem vápna od něj nepotřebuje. Je to velký bojovník, typ hráče, jakého Sparta dlouhodobě potřebovala v nedostatku, ale dost často vyvázla bez úhony. I v tom je samozřejmě rozdíl, byť ne jediný a ne ten nejmarkantnější. Spartané se zvedli jako celek, jako jednotlivci. Ale tady se zase bude žlutit, alespoň to tak vypadá. Jeho trestu. Za což může děkovat, modlit se, sklopit uši, oči a jít si po svém. A snad se také modlí za to, aby Petr Ševčík nebyl vážněji zraněn.